mikrofonu máme útočníka Dominika Volka. Dominiku, po první třetině vedete 1-0, ve hře 5-5 jste byli lepším týmem, jste spokojeni? Tak já si myslím, že jsme spokojeni, hlavně, že jsme dali ten první gól, což je pro nás vždycky důležitý, aby jsme tady doma šli do vedení, takže jsme za to určitě rádi, ale ještě jsou před námi vlastně 40 minut a musíme pokračovat v té hře, kterou teďka předváníme 5-5, musíme pořád bruslit a hrát důrazně, aby nepřišla nějaká chyba a zase se to nějak nepokazilo. Jste na soupeře vlétli, nastoupili jste velmi aktivně, bylo to také dáno těmi předešlými zápasy, které třeba tolik nevyšly a je ta motivace daleko větší? Tak řekli jsme si před zápasem, že na ně vlastně chceme vlítnout, že chceme hrát dneska agresivněji, ještě kort, když je to takhle Brno a myslím, že se nám to docela podařilo, ale musíme v tom pořád pokračovat dalších 40 minut. Chce třeba ještě zlepšit, abyste další branky přidali? Tak musíme se ještě určitě tlačit víc do brány, aby vlastně, když naši obránci střílí, aby jsme tam měli určitě jednoho nebo dva hráče a ještě, aby jsme tam nějaký ten gól procpali.